Ty jsi koupil televizi rady za naše peníze? Jo, jo, kámo. Tajta, moderní televize, ze mnou se to nezdá, to je Smart TV. A co s tím budem dělat? Teď musíme jít do práce, prosím. Kámo, ty jsi koupil vanu? No, jasný. Aha. Tady má prkínko, ale dobrý. Living life prostě, jakože. Je to dobrý. Tak jo. Musím se zeptat. Ano. Proč jsi pořád nahatej? A proč jsi ty po... No, víš proč? Podívej se rady. Tam mi visí prádlo. Jsem to zapomněl oblíct. Přímo tam nahoře. No, nedá se nic dělat. Vítejte u dalšího dílu Kebab Store simulátoru. Já už jsem se lek, že... já jsem se lek, že jsme zkrachovali a ono tady jenom zhasnuto. Fuj, tohle se mi nemůžeš dělat, kámo. Nesmíš zasínat prostě na noc. Ale to, pak nás to nenechá zavřít. Já vím, ale prostě neměli bychom tolik šetřit, jakoby... energie prostě. Energie jsou drahý a my musíme ukázat, že na to máme. Každopádně máme tady další den. Už jsme tady měli toho šéfíka prostě, kterýmu jsme fritovali maso, Juana. Co jdeme sestavit za menu? Dneska... Už to otevřel? Co, ještě otevřel. Ne. Kuřecí stehna, hranolky a můžeme udělat jednoduchý kebabový talíř? Tak co, děláme kebab? No, potřebujeme sádlo, potřebujeme mlýnek na maso. Ty krásor, tak to je složitý ten kebab. Kámo, my nemáme už moc jakoby prostoru tady. Nejde to rozšířit nějak? Já to můžu dát sem. Tak. Jako balancuje. Dejme tomu, že balancuje. Dobře, takže jednoduchý talíř kebab se dělá tak, že se nakrájí sád. Jo, první se umele. Takže dám sem. Byl nějaký update, protože tady jsme neměli koš na špinavé talíře. Neměli. Ale teď už máme. Tak. A namelu ho. Dobrý, já připravně ten na špíc z mísa na mixování. Co je mísa na mixování? Moment. Sklad. Tady máš mísu, dal jsem ti tam. Jo, mísa na mixování. Jsi dobrý, rady. Říkal jsem ti to už? Jo, tak já vím, tak... někdo je tady prostě rozený kuchař, kámo. No, možná nemám ho první nakrájet? Hele, my nemáme už to, olej. Jo, možná, že už nemáme. Pomoc, problém. Honzo, jaký je problém? No, já jsem dal ty kusy toho kebabu do té mísy a nevím, jak to vyndat ven. Doprčic. Ale jak to z toho mám vyndat? Dobře, tak použiju nový maso. Já už myslel, že někdo přišel. Jak vyndám z té mísy ty kousky toho masa, který jsem tam dal omylem? To já už nevím. To chtěl dát nahoru a namlít. Proč to nechce mlít? Zapnul jsi to? No, ale jak? To byla zase chyba, když jsi měl zapnout třeba friťák, jo? Připevněte na špíz. Friťák. Vzít špíz. Ne. Vzít plátek. Nic, beru zpět. Ty na to potřebuješ ribeye steak a tady to k tomu přidáš. Neřeš to? Steak tady je, že jo? Není. Jít tady koukám! Ribeye steak. Jo, rib eye steak. Rib eye. Jako rybí oko steak. Proč, nemáme tady místo, potřebujeme to tady rozšířit trochu možná. Podívej se, ryba, je tady to krásný šťavnatý maso, který já namelu. Kostky sádla nám teda pryč, takže sádlo je sádlo, to je tím pádem v pořádku. To nám sem a teď to nějak musím namlít. Vzít, jo, ale jenom plátek, jasně, takže já ho zaříznu. Ty připravuješ, frituješ už ty hranolky, jo? No, to je ono. Požadovaný slunečnicový olej. To napsal i tobě, nebo jenom mě? Jo, to napsal nám obou. Sůl a černý pepř. Tak. Proč na čisté talíře, já chci. Sůl. 3Gčka. Tak, 3Gčka. Pepř. Taky 3Gčka. Tak. Vzít špíz. Připevněte špíz z mísa na mixování.
kde se ženu špíz. My nemáme špíze, ne? To si asi koupíš tam, ne? Kámo, tak moment, sklad. Stanice. Mikrovlnko nepotřebujeme. Závěsný stojan na špízy. No ale já do toho potřebuju ty špízy jako takový. Nástroje. Hej, ale tak máme problém, Rady. V čem je problém, Honzíku? Já nemůžu najít špíz. Co to je? Jo, já můžu. A hustý. Nice. Ach jo. Rady, pojď se podívat ven. Pojď se podívat ven. Už jsem, jakoby, pojď se podívat ven. Pojď se, Rady, musíš to vidět. Mm-hmm. To jsem koupil. Wow, Rady Ament Kebab, wow. Dobrý, ne? Hele, tady jsou asi špízy, ne? Někde. Já nevím, jestli tady mají špízy. Cake decoration. Tady je hrozný dveře. Ten nůž. Jo, špíz. Aha, to je jako nůž. Jako vážně. Ach jo. Třebuji jich víc, asi jo. Koupil jsem 3. Nevím, jestli potřebujeme tolik špízů. Ale, jakoby, asi budeme dělat víc kebabu, takže se to bude hodit. Ale kolik jsi měl? 3 hvězdy? Jo. Max prostě. Jestli nemáš max, tak to ani neskoušej. Ty krásu, podívej se, jak jsem to udělal. Tak jo, grilluju. Tak, na špíz opět každou stranu oddělit špístečku. Hele, špízy dám zatím sem do šuplíku, prostě nemáme na to okay. Žádný prostor. Mám dělat i ty kuřecí stehna, nebo je uděláš ty? Tak klidně je dělej, já zatím dělám tady ten kebab, to je pro mě jako nová věc. Nakrájet česnek, ještě česnek potřebujem. No tak já ti dojdu pro ten česnek. Jo? No abys to, jako aby se ti nespálilo, víš jo. Co to nepeče? Evidentně nejseš prostě jako equipmentej, ty vole. Proč já, kdyby to nehořelo? To uhlí. Dal tam to uhlí? Ale tam bylo málo. Dal tam... On to vyhaslo. OK, to je zvláštní. Je to zvláštní, ale vyhaslo to. Myslím si, že bude tady někde chyba v nějakém člověku, ale nebudu ho zmiňovat prostě. Ja. Rady, vůbec nebudu ho zmiňovat, tohle neskoušej. Tohle neskoušej vůbec. A já jsem nic neříkal, ani. Tohle vůbec neskoušej, Rady. Absolutně neříkej, že je chyba ve mně. No a ty co s tím? Vzal jsi ten česnek? Ano, tady ho máš. Nakrájíš ho, prosím tě. Jesus. Ne, tak mi ho dej a ještě potřebujeme zelenou papriku, prosím. Zelenou papriku, prosím to neřek rovnou. Že jsem to neviděl, jít. Že se jako, že to je potřeba. Můžeš scrolloval v tom. A počkej, plátky česneku. Počkej, já potřebuji, abys to nespálilo, ale bylo to teplý. Prčic. Jak sundám z toho kebabu? Jak to sundám? Normálně to vezmeš do ruky, ne? Ale jak to... Potřebuješ to krájet, nebo ne? No potřebuji sundat. Plátky česneku a zelená paprika podávajte teple. Jak sundám ten pošáhaný kebab? Kámo, my zase tak nemáme nějakou věc na to. Máš to rozsekat, tu papriku, nebo ne? A už. A ti nesekám, no. Kolik tam dávám těch špízů? Jeden? Asi jeden jenom. Takhle. Tak to máš napsaný, ne? Jo, dík za tu papriku. To je všechno. Oddělit, když můžu, pomůžu. Oddělit špíz na tyčku. Jo, to se grilluje. A to bude trošku studený možná. Ale to ničemu nevadí. Bude to, já tomu věřím. Kam,
Já tomu věřím. Jak jsi tady udělal takový bordel prostě. Já jsem tady neudělal. Udělal jsem omylem moc kebabu, já se omlouvám prostě. Není to můj první jakoby kebab, co jsem dělal. Teda je to můj první kebab, co jsem dělal. Jsem nikdy v životě kebab nedělal. V pořádku, hle. Já nejsem naštvaný, já jsem jenom disappointed. Proč bys byl disappointed? Tak. A barabum barabim. Yes, 3,8 hvězdy. Chybějící ingredience, zelená paprika. Ty tam byla? Ale měl být tam třeba jako dvě. A nebo jiná možná. No, tak to... Možná skoupil jinou zelenou papriku. Je tam jenom jiná zelená paprika, Honzo. Ale já už každopádně otevřu, jo. Prostě jenom ti to říkám na rovinu. Abys věděl, jako jak to jde. Lidi mají hlad a my potřebujeme vydělávat. Já jsem tady udělal strašně moc těch, jako... kebabu omylem. Což teda vůbec nevadí samozřejmě. Tam se někdo už pochutnává, už to cítím, už to vidím. Tak, to maso by mělo být asi v lednici. Ta lednice by asi měla být zavřená. Jo, ty chceš platit už, jo? No, tak dej prachy. Až tady bordel. Tak jako jsem přišel prvního hosta, rovnou jsem dal bordel. No, dělaj bordel, kámo. Jako jak si to představujou? Jo, chutná mu. Je to dobrý. OK, jsme v pohodě. Teď se můžeme věnovat lehkému vylepšení kuchyně, protože hodil by se nám podle větší pracovní prostor, takže tady udělám větší pracovní prostor. A jak jsem měl ty talíře, proč je to teďka komplikovaný? Já to chci umít. No, teď tě umej. A já nemůžu vzít. No tak jo, my ti talíře na tobě, já kasíruju. Jako... Díky, no. Jako, jakým způsobem ty talíře... Nevím, možná prostě ten box nebudem používat. Už na čisté talíře. Halo? Co? Jo, už to chápu, dobrý. Už to chápeš? Jo, dobrý. To jsme v pohodě. Oni to zjednodušili jenom prostě. Dobrý, hele, lidi chodí, takže já bych to udělal tak, že tady dáme nějaký vylepšení pro lidi. Jo, něco, co s tím prostě udělá radost. Ale kam se dal? Ty krása, automat na žvíkačky. Stroj na žvíkačky, se kterým můžete svému můžeš podnikání se tady věnovat těm lidem. Zajistit pasivní příjem. Kam to sejí 2000? To je dost. Ježišmarja. Ale šel bych do toho. Hele, zkusíme zajistit pasivní příjem tím, že tady dáme jakoby na žvíkačky stroj. Jo, už můžete kasírovat. Já se o to starám rady, v pohodě. Žádný jo, stres. Vidíme, jak se o to staráš. Hej, proč tady je ten... Uděláš hranolky, prosím tě. Ty lidi tady nechávají hroznej bordel. Ty hranolky už došly? Jo. I to kuře už došlo? Jo. Je. Tak hele, olej se může přefritovat dvakrát, ne? To je v klidu. Ano. Jak se dělají hranolky? Co v tom všechno je? Hranolky dáš a přidáš jenom majonézu a tu... ketchup. That's it. Nesolím nic, jo? Jo, nemusíš solit nic, je to easy. Hrancle jsou velmi dobrý. Teďka. Ano, můžeš, díky. Hele, jenom ti chci říct, že prostě jako ta žvejkačková věc stála 2000 korun. Kámo, my nemáme skoro žádný prachy, Honzo. Ale tohle je pasivní příjem naší restaurace. Honzo, my nemáme žádný prachy. To je pasivní příjem naší restaurace, kámo. Věř mi, je to investice do budoucna. Chceš vědět, kolik to vydělalo? Kolik to vydělalo? Nic. Já nevím, jak to zjistit. Expert na úklid, yes. Tak, podívej se, jak jsem to vyšperkoval tady. Možná bychom měli trošku přeskládat layout té kuchyně, co ty na to? Takhle mi to nevadí, jenom tady je strašně moc věcí zbytečných, které jako... Jak jako zbytečných? No, jsou tady zbytečné věci prostě. No, jako co ti tady přijde zbytečný, prosím tě? Ty? Jo, kámo, koupíme sem stroj na kebab maso. Já si zavřu tím pádem, ne? Jo, můžeš asi už, podle mě. Hele, zatím bych fakt neutrácel prachy, jakoby utratil si dneska dost peněz, si myslím. Přijde ti. Jak se vypínal ten grill, nebo ho necháme jako zapnutý? No tak on pak dohoří prostě, že jo? To je strašně nebezpečný, kámo. Proč by to bylo nebezpečný? Ty nenecháváš, jakoby, otevřený grill, když... Když odcházíš z domu? Ne. Jako fakt? Ne, jsem divnej trochu. What the fuck? Ale proč?
Tomu nerozumím. No tak jo, kde jdem spát asi, Rady? Můžu... A ten kebab tady na těch... To je co? Ten ohřejem zítra. Jo, prostě ho tady necháš vyset, jo. No já nevím, tak proč ho zkus... Proč další vás? Tak ho z toho zkus sundat, já nevím, jestli to jde. Já se jenom předpřipravuju tu směs, chápeš, tu... Ten mix a... Jo, dáš to jako do... A dám to do ledničky, chápeš, ono je lepší, když to maso necháš odležet. Třeba 3 týdny. Hele, podívej se, tady na tom je napsáno krát 6, to nevím, co znamená. No. Ale je to tam napsáno. Jo, já teda zhasnu, i když jsem z toho pak jako vyděšenej, protože mám... Můžeme jít do hospody, ne jedno? Jako můžeme asi, ne? Jedno pivo stojí 200 pade. Jo. Pilsner. Si můžeš dát Plzeň? Ty vole, já dávám to na ex, kámo, dávám to na ex. Tak dám si červený víno. Já taky jakoby... Jo, aha, to musíš dávat na ex, abys pil. A v čem je jakoby ta výhoda? Kámo, pojďme zdablovat naše příjmy. Oh shit. Pojďme zdablovat naše Let's příjmy. Let's go. Pojďme, to je blackjack? Kámo, ty jsi vsadil 1200? 13, hit. vem si další. Call. Jo, okay, okay. No, ne. Ne, už ne. Hit. Ne, už ne, už hit, ne. Hit. Už ne, dost. Dobře. Kam, nice. Počkej, jak to? Když jsi vzal třetí? Prohrál jsi, tak dalších 600. Ne, tak já jdu. No, můžem hrát oba, ne? Kam, ale nemůžem progamblit všechny prachy. Počkej, my teď hrajeme proti sobě, nebo? Aha, jo. Tak to bylo možná zbytečný. Hit. 19. Stay. Kam přestřel to. Yes! Oh yes! Nice! 1200, pojď! Ty jsi vsadil celých 1200? Jo! Tak víš co, tak já nebudu hrát, protože to nedává smysl. Pojď hrát taky. Pojď hit. 15. Ne! Dobrý, já si dám hru. Rady, nemáme žádný peníze. Nemáme žádný... Uvědomuj si, že... Dobře, tak hraj ty. Dobrý, okej. Okay. Dej tam na 1200, kámo, já ti věřím. Uvědomuješ si, že když progamblíme teď ty peníze, tak zítra nemůžeme nakoupit suroviny. Dobrý, dám 918. Tam Max to mi nechal vsadit. Pojď. To je 9, tak to je jasný hit. To je jasný hit. 15. Jasný hit. Ne! Tak debil, proš to hitoval, kámo? Dobrý, dám znovu. Jo, pojď. Kámo. Musíme se dostat zpátky. 6, 11. Pojď. Hit, pojď 20. Pojď ještě, hituj. Kámo, 15 je hra. Pojď. 16. Pojď, ještě, hit. Ne, kámo, to bych neměl. Hit. Ne! Pojď. Kámo, jsi blázen. Ok, poslední. Poslední prachy. 14, pojď. Hit. Hit, no, pojď ještě jeden hit. Stay? Asi stay? Pojď, přestřel to. Yes! Let's go. Kámo, viděli jsme to zpátky. Kámo, zpátky ve hře. Proč to už nenechává sázet jakoby žádný normální částky? Že to nechal max 115. Pojď, dostaneme to zpátky. Hele, musíme to vyhrát. Hit. Dobrý, hele, jdeme pryč. Já to zkusím. Ne, zkusit, máme 500. Rady, máme 500. Dobrý, kámo, já to dám. Uvidíš, kámo, já jsem expert. Ach jo. Takhle začíná, kámo, gambling addikce. Kámo. Tak já to vrátím zpátky. Ne, kámo, máme 200, ani ne, máme 140. Yes! Jo, vidíš to. Yes! A teďka zase double it. Jsme v mínu, jako celkově jsme v mínu. Dost. Jsme vyhráli. Nice. Dobrý. Vidíš to, vole, takhle se to dělá. Oh, double it. Tak já už bych to asi nechal, ne? Prostě. Ne, double it. Dobře. Yes, pojď. Hrana. Konec. Ty vole. Yes, co ne? Kolik měl on? Nebo ona? Ne, už. Já jdu hrát čipky. Nejste na řadě. Reset. Proč nemůžu házet? Ty máš jako rozehraný šipky? Hele, mám to nechat na těch 1300. Nice! No kámo, teď by to byla škoda. Kámo, my jsme prostě šli do baru, progamblili jsme většinu našich peněz.
A zahrál jsem si to vrátil zpátky. Ne, nevrátil. Tak já můžu jít zpátky, vy gamblujete zpátky. Tuřecí stehna na dalším levelu, hranolky na dalším levelu, spánek, přeskočit. Denní výdaje. Myslíš si, že to je, myslíš si, že nám do těch denních výdajů započítal i ten gamble? Jo, 100%. Kamon, neříkej, že jsme tam prostě utratili tolik peněz. Ne, viděl, jak z automatu, kámo, plus 1261, takže ty žvejkačky se skoro zaplatily první den. A je tady na tom náměstí ještě něco, nebo to je všechno tohle? No, to vyjde hlavně, dokud jako nebudou ready ty věci, pak to děláme jako na rychlost. Hele, já dělám kebab, dělej kuře. A kdo to bude mít rychlejc, tak dělá hrancle. Jo, takže já mám dělat kuře, jo? Jo. Jestli teda zase chceme to stejný menu. Jako ne, že bychom měli málo místa tady. Ne. Ale máme málo místa. Tak. To se ti jenom zdá. Dám to na hranatý talíř. Na oválný. Podávat. Yes! Pečení 100%, ingredience 92%, teplota 100. Chybějící ingredience sůl, já jsem zapomněl dosolit. No. No nic, to se občas stane. To se občas může stát. Musíme vydělávat rady. Máme problém s gamblingem. Takže jako je potřeba... Ty máš problém, ty jsi prohrál. Já mám problém! Kámo, podívej se na to, jak jsem to udělal. 100%, 99%, 100%. 39 hvězdy. A ještě ti říkám, že si budu kupovat žvejky. Mhm. Tak. Každopádně tohle dávám do špinavého talíře. Protože to se nám nehodí. Ach, jo, ale dělejte, jeste ty vole. Hele, čím začínaj? Kuřecí, proč vypadáš, že to je syrový? Rady, opekl si vůbec ty stehna s obou stran. No jasný, to mají 3 hvězdy. Jo, to je asi jenom bugnutý. OK, vypadá to, že to si zatím dalo nejvíc lidí, nebo 2 lidi. Kámo, všichni přišli na ty stehna. Jsou tady 3 lidi a čekají na stehno, rady. Tak jako já musím ještě umít, tak musíš taky něco dělat ty, já nemůžu dělat všechno za tebe. No a tak co se s tím stehnem dělá? Koření se nějak, seká se? Dobrý, já to udělám, vole. Uhni. Solí se, nebo? No jasně. No tak ho nasol na tom grill. Kámo, oni tady čekají na to. Potřebujeme prostě jako ty stehna. Ty lidi chodí jenom na to kuře, máme tady asi nějaký strašně dobrý kuře. Tak se dejte něco jinýho, když to není! Jak ti pomůžu s tím? Nic, uhni. Nemíchej se tady. Hniju. Tak se dejte žvejku a počkejte. Já vím, že to chcete. Tak tady máte hajzl zatím, na? Nebo není tam, ale bude tam. No ale jim dochází trpělivost, rady už. Dochází jim trpělivost. Odcházejí naštvaný. Počkej, ne. Odcházejí naštvaný. Odešli všichni naštvaný. Všichni tři odešli naštvaný. Co to prso? Jo, prso už taky došlo. No ale už je noc, to nemá cenu podle dodělat. Jo, paní na něj přišla, ale do prčic. Kvůli jedný paní budu dělat prostě, no tak jo. Tak jo, udělám. Já mám pocit, že mi spadla... hra. To mi spadla hra? Jo. Ne, rady, na to tady nemáme ten čas, jako. To vůbec nevychytili, rady. No a vyhaslo to. Nevadí, paprička bude trošku... Já se to nemůžu, já tam nejsem, já bych ti rád pomohl. Ne, oni odešli naštvaný. Do prčic. No. Den skončil, uklidte a... Pojďte proto ještě, tady to máš! Vrať se, týpku! Kámo. Úplně zbytečně prostě, teď to jídlo celý vyhodíme. Úplně celý ho vyhodíme prostě, jako. A nebo ho můžeme dát do lednice a použít další den. Ne, vyhoď ho. Seš si jistý, že to chceme jo. Takhle? Nechceme jako být prostě jako... Jo, vyhoď to jídlo. Nechceme recyklovat. Dobře, na tom, jakože recykluješ, není nic špatného. Mhm. Nebo? Není, samozřejmě, že ne. No dobře, tak odcházíme. Tak jo, rady, další den. Víš, co jsme dneska měli udělat? Máme 3000. Teď je ten čas, aby jsme prostě znásobili naše peníze. Takže okay. Jdu na to, sednu si na židli. Dávám max, jo? Tak pojď. 12. Hit? Double, pojď. To nejde, double. No ale jasně, jako hit, až to dáš double, jako přivolávám to, aby hit. Bylo double. 19, nechal bych. Stay.
Ty vole. Yes! Yes! Oh, yes! Pojď ještě kámo, jednou to zdabli. Kámo, ještě jednou to zdablím. Proč můžu hrát teď jenom 750, počkej, sednu a... Jo, kámo, 2200 můžu dát. Tak pojď. Tak to tam dej, tak to tam dej. Trojka, 13. Okay. Hit. A doprčit. No, tak to ani náhodou. Takže dávám stay. No, tak jo. 16. Yes! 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 OK. Já bych skončil. Já... Ne, pojď! Rady, podle mě je čas skončit. Ne, já to udělám. Tak poslední, tak já dám poslední. Úplně tak, poslední. Tak, poslední. Sázím 3382. Ty vole. 2, 5. OK, tak to je asi jasné. To je jasný. Hit. 13. Jasný. Hit. Ne! Kámo, ty si to můžeš dát pokr. Pojď, já to vyhraju všechno. Teď hrajem blackjack, to není pokr! A jo, aha, to je blackjack. Ale já budu koukat do karet. Já budu koukat do karet. Budu koukat do karet. A ne, už ne, no. už ne. Dobrý, no. Yes! Dobrý. No, vidíš to. Dobrý. Já bych to skončil prostě. Ne. Je to, máme peníze, máme naše peníze zpátky, nemáme Rady. Nemáme naše peníze zpátky. To je ten problém, že prostě nemáme žádný peníze. Hit. Ne. Ne. No, prohrál jsi všechny peníze. Já jsem prohrál. Víš co, Rady, já bych to ukončil tady. Já si jdu dát prostě jako pilsnera. Cheers. Co znamená? Cheers. Jakože si můžeme ťuknout, nebo? Jak to děláš? Já mám, to je jenom asi u Plzně. No. Ty jsi to po mně hodil? Ne. Ok, já to piju celý. Já to prostě piju to celý. Není čas, ztrácet čas. Proč mi dát R-ko? Jakože to můžu otočit? Jo, aha, Ok, dobře. Vypil jsem to celý. A tímhle s tím končíme dnešní díl Kebab Chefs. Prostě očividně jsme přišli na nový způsob vydělávání, ale jsme v mínusu. Bohužel, naštěstí je prohráli otevřený jenom pár celý den. Tisíc, co to je? Ty se prohráli jsme jenom pár tisíc, prostě jako máme méně peněz, než když jsme začínali tuhle hru, a proto negamblete, je to špatný. Mějte se, čau!